Statutární město Hradec Králové v tuto chvíli vypisuje výběrové řízení na pronájem dalších uvolněných startovacích bytů pro mladé do 32 let. Není to omezeno nějak bydlištěm, trvalým bydlištěm Hradci Králové, ani zaměstnaneckým poměrem vůči městu nebo dalším městským organizacím. Jedná se v tuto chvíli o 10 bytů velikosti 1 KK a 36 bytů velikosti 2 KK, které se nacházejí vlastně v lokalitě Třebeš ve Svatojánské ulici a v ulici ve Stromovce. V tuto chvíli je zveřejněno výběrové řízení na úřední se magistrátu a na internetových stránkách odboru správy majetku města. Každý ze zájemců může podat jednu přihlášku o jeden byt. Byty nejsou přidělány konkrétně, v rámci losování se vylosují byty a jsou potom následně přidělovány vylosovaným uchazečům. Cena nájemného za byt činí 45,30 Kč za metr čtvereční, což u garzonky 1 KK činí cirka 1400 Kč měsíčně a u dvoupokojového bytu někde kolem 2200 Kč za měsíc. K tomu se připočítají samozřejmě náklady na energie. Přihlášky je možno podávat do 27.9. na formuláři, který je zveřejněn také na úřední desce a na internetových stránkách města. V rámci přihlášky musí žadatel splnit podmínky, tedy věk do 32 let, měsíční příjem hrubý 16 500 Kč měsíčně. Registrovaní partneři, manželé jsou považováni za jednoho uchazeče, musí podat přihlášku společně. Po zpracování přihlášek proběhne losování o uvolněné byty. Losování proběhne 12. října v Velkém sále Adalbertina od 9 hodin. Losování veřejné, účast uchazečů není povinná. Při losování nejprve proběhne kontrola čísel přidělených jednotlivým uchazečům a následně se losuje. Vylosuje se uchazeči o byty a zároveň se vylosuje i přiměřený počet náhradníků pro případně další uvolněné byty v letošním roce.